Druhé finále DHL Extraligy juniorů nabídlo parádní hokej a pro diváky velice zajímavý. Po domácí porážce potřebovali mladí Spartané na ledě Třince vyhrát, aby finálovou sérii dostali do třetího zápasu. A začali dobře. Ve 13. minutě se z volé trefil Lukáš Rousek a Pražané šli do vedení. V závěru první třetiny to pro hosty vypadalo ještě lépe. Další přečíslení úspěšně zakončoval Patrik Primula a Sparta měla k dispozici dvougolový náskok. Domácí odpověděli ve 24. minutě. Po kombinaci s Peterkem a Hladeníkem se prosadil Adam Raška. Krátce před polovinou zápasu už bylo srovnáno. Trefil se znovu Adam Raška. Za stavu 2-2 se tak začínalo na novo. Byli jsme trošku jako kluci rozhození, protože jsme byli nachystaní na malou halu, ale z těch bezpečnostních důvodů a velkého zájmu diváků se to muselo dát sem a museli jsme se srovnat s tou velkou halou, ale myslím si, že po druhé třetiny kluci hráli výborně a nakonec i ta druhá třetina rozhodla o celém podnikání. Spartiany dva rychle inkasované góly nezlomili a ve 32. minutě využili přesilovku. Ondřej Havlín vrátil hostům vedení. Ve 36. minutě Adam Raška zkompletoval hat-trick. Tentokrát využil přesilovku 5-3 a bylo srovnáno. 36 sekund před koncem druhé třetiny pak opět hrdina zápasu číslo 1 Adam Raška poprvé v utkání svým čtvrtým gólem poslal oceláře do vedení. Já jsem měl jediný úkol a to udělat bory před brankou, to je moje. Dělal tam rozruch, chaos a z toho padly ty branky, se dal dva goly snad v peče, třetí z otočky, hned nepodstatelný zážitek, hat-trick ve finále. Za dalších 15 sekund se hned po vhazování dostal k puku Tomáš Krč, který dokázal najít skulinku u levé tyčky Škorpíkovy branky a bylo rozhodnuto. Ve třetí třetině už gol totiž nepadl. Třinec vyhrál 5-3, finálovou sérii pak 2-0 na zápasy a oceláři mohli slavit mistrovský titul. Na juniorském trůnu vystřídali brněnskou Kometu. Musím říct jako upřímně, že jsme to ani nečekali, že to prostě dotáhneme a nakonec, že bude ta třešnička na dortu, že vlastně získáme juniorský titul. Nebylo to jednoduché, musím přiznat. Tak samozřejmě zklamání, protože ten tým celou sezonu dominoval. Myslím si, že jsme hráli nejhezčí hokej, pracovali jsme opravdu hodně a to, že jsme vlastně vedli až o 11 bodů v celé té základní části, tak to bylo jenom tím, že ten tým opravdu reagoval na tu práci velice pozitivně. Myslím si, že rozhodli brankaři. Brankaři, co se týče individualit, byli vidět na obou dvou stranách, jak u Sparty, tak u nás, ale myslím si, že největší rozdíl prostě byl brankářský posun. Tak samozřejmě teďka obrovská radost, že jo, mi se nikdy nepovedlo vyhrát titul a jsem rád, že jsem ho mohl vyhrát a být u toho s tak super klukama. Myslím si, že od první série s Vítkovicema jsme si zatím tvrdě šli a to byla ta cesta k úspěchu.